Dnešní quest se jmenuje Konečná, což ne, že ne, ale nasvědčuje jednu jedinou věc. Tohle je poslední díl na Dead Island 2. Vidíte už v dalšího videjka, dneska tady máme další pokračování na Dead Island 2, no a jak na to koukám, je to i zároveň poslední díl. Protože co jsem se tak koukal, tak tady ta lokace, co jsme mu dali teda v ní, tady to je ten Hollywood Boulevard, tak je to v podstatě úplně totálně poslední lokace, do které se nějak můžeme podívat a já jsem se koukal, ta lokace je docela i krátká, takže já očekávám, že tohoto bude celkem docela dost krátký díl, nebo a možná ani jako nebude úplně krátký, jo. Vidíte sami, že v podstatě oni se mu ani nevozývají, což je takový trošičku divný. No, jsem docela dost zvědavý, jak to v podstatě dneska teda dopadne, protože jako ne, že ne, ten týpek, ten doktor, jako nás pěkně, jako vochcal. Jenom jsem celkem zvědavý, jak to s tím teda dopadne, jestli ho dneska ještě dostihneme nějak nebo ne. No. Uvidíme, jak to dopadne. Ale pokud se vám tato série lidi líbila, tak určitě hoďte like. Zároveň pokud se tohoto videjko vám bude líbit, tak budu moc rád za like. Určitě se můžete do budoucna těšit zase na nějakou jinou prostě sérii, která bude určitě za chvilku až, protože ne, že ne, jako teďko vycházel třeba ten týden vychází System Shock, tak jsem si říkal, že bychom možná ho mohli zkusit nějak probnout. Uvidíme, jak se vám ta hra bude líbit. A jsem osobně celkem zvědavý, co v podstatě jako novýho zase rozjedem. No, necháme se překvapit. Hele, nebudu zřívat, jdem se o to výsadě vrhnout. Ať můžeme konečně tu hru dokončit, zakončit, chápem se, otevřeme si dveře a momentálně se teda nacházíme na úplně obří stanici metra. Dobře, máme teda najít teda teďko ostatní, to je naším úkolem hlavním, jo. Aha, musíme se dostat tam nějak nahoru, hele, tady máme pojistku. Co se to, ok, takže pojistka mi dá tohleto, počkej, tím pádem já potřebuji vodu, abych to tady nějak teda propojil, ale jen teda problém je, že nemám nikde vodu, a počkej, voda, jasně, tak to tady prosím tě nalej, ještě trošku by to chtělo, kamaráde, tak, yes, už to elektrizuje, takže teď tu odhoď, a v tom případě mi se tady otevřou dveře a bude tady někde nějaká pořádná bedna, no ale taky problém je to, že tady máme teda samozřejmě i nějaký tyhle ty pastičky zase, že jo. Dostaneme tady, No to vybouchlo, kámo, dobrý, hele, zásoby tady nějakých zabijáků, let's go, kámo, co to sakra bude. Brokovně se zkrátkou hlavní, dobře, tak to já si teda samozřejmě určitě vezmu, vezmeme to místo třeba tady tohohle, dobrý, tak, super, vezmu si brokovničku, tady máme dokonce i náboje do té brokovnice, já bych možná mohl tyhle ty náboje ještě si tady pozbírat, tak, tady máme ještě, tam nic nenajdem, tohle všechno pozbírej, děkuju. A jo, asi teďko teda půjdeme dál, nebo někam jinam, ne? Kurňa, já jsem se zase nechal střelit, já jsem idiot. No nic, musíme se teda dostat nějak teda nahoru, osobně se přiznám, no, nebo ne nahoru, nebo sem se mám dostat? Taky zamčeno, to si se mi děláte srandu, ne? Počkej, tak jak se mám teda tam teďko dostat nějak? Tady, tam já nevylezu, ale tam, kámo, jaká zbraň? Nastřelovačka hřebíků! No konečně za celou hru budu mít nastřelovačku! Já jsem ji furt neměl! To máte hrozný! Šup, vezmu si nastřelovačku. Umělecký dílo? Dobrý, no, tak máme umělecké dílo tady. Jasně, takže já kdybych si vlastně teďko vzal jakoby do inventáře právě třeba tu nastřelovačku, tak já bych to s ní mohl trefit na dálku, si myslím. Počkej, já si vezmu místo tady tohohle, počkej, jdeme tu nastřelovačku, kde je, kde ji máme, tady, hele, šup, hřebíkovkou to takhle zničíme a můžu se tam teda dostat z té druhé strany. Jako na tu nastřelovačku jsem docela zvědavý, já jsem ji fakt za celou tu dobu neměl a jsem strašně zvědavý, jako jak se s ní bude jakoby hrát. Protože nedokážu to jako představit, že jo, jako jestli bude dobrá zbraň nebo špatná zbraň. Hele, pistolové náboje, nádhera, máme tady dokonce i lékárničku další, nádhera. Já jsem spokojený, protože máme tady spoustu těch jako věcí, hele, tady taky si to můžeme otevřít, dobrý. A toče, dobré, tohle si vezmi, bohužel nevím, kde je teda ten ventil. Ale to nemůžu prostě nějak pořešit, takže místo toho to tady takhle proskipuju. Hele, počkej, to je zase šokující chodec, dělej. Oh, kámo, nechci teďko nic říkat, ale ta nastřelovačka je jak dobrá. Tak asi mám nově oblíbenou zbraň, ty kráso, protože to vypadá velmi dobře. Počkej, co tady toto, trubková páka na vodu, počkej, tak to asi... To je někde dole tím pádem, to jsem to spíš zapl. No nic, kam teď dal? Tamhle? Tam se něco otevřem? Jasně. Potřebuješ napájení. Došla šťáva. No ale počkej, tak já jsem tady teda, tady to vidím, tady vidím elektřinu, kudy ona vede.
Dudy, tady máš kabel až sem. Šmara, kam to vede, tady to potřebuji spojit, jasně. A co tady? Ha, tady máme stůl, děkuju, já už jsem si pár říkal, že když si budu moct opravit svoje vlastní kladívko. Jsem rád, že máme konečně možnost si opravit ty věci. Dobrý, udělal jsem si teda další lékárničku, můžu dokonce si sebrat tady nějaký náboje a podobně. Tady mám střelený prach, to se mi taky docela hodí, kastorová skříňka, dobře, tak to bohužel asi neudělám nic s tím. A elektřinu nějak napojíme, protože já tady nevidím třeba... Hele, týpek! Šokující konec zase! To si děláš srandu, ne? Prostě, vtf, kde jste se tady prostě instantně jako vzali, jo? Já si normálně říkám, že se možná mohl využít toho, že... Jojda, jojda. Elektřina, elektřina, kámo! Elektřina, dej si heal! Ty krásu, tak to mám jsem nedodělal. Nicméně, počkej, tam já se ta elektřina nějak udělala. A pomocí té elektřiny jsme to mohli otevřít. Jaj, no tak to by mi nenapadlo, no. OK, nice. Počkej, já si vezmu možná kladívko, já si tyhle ty šípy ještě jako nechám. Jo, nebudem je ještě takhle používat, nebo šípy, tyhle ty hřebíky, máte hřebíkovačka, ne šípovačka. Takže, potom, chlapče, flákni ho hezky, ještě kladívkem. Bum. Dobrý, na kladívku mám nejradši, tady teďko v té hře umtá teďko na tom konci. Ježiš, má vás teď zase je, já se z vás teď zblázním. Počkej, hop, nice. Dobrý, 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 dobrý. A já vám tady hodím bombičku, já se s váma mazlit nebudu. Kašlu na vás. Vemte si bombičku, ještě tady druhou, tak, běžte si k ní, ano. Užijte si to tam u toho a nazdar. Dobrý, úplně jsem zapomněl prostě házet bombičky, tyjo. Konečně jsem se si ji aspoň hodil. Tak, to bychom teda měli, vezmu si energeťák a já půjdu dál. Tady si můžeš pozbírat věci. Díky, ještě něco tady najdem, vypadá to, že moc toho tady teda, jo, jo, tady, ale tady ještě dost těch kufrů, počkej, tak já si ty kufry všechny pootevřu, dokonce jsem i něco vyhodil a mám tady nějakýho tohohle velkýho týpka, ale počkej, on je rozflákaný, takže evidentně oni tady teďko šli někudy. Můžeš otevřít tohoto? Ne, nemůžeš, je to zavřený, že jo, jako vždycky, zatáhni rolety. OK, nevím, co je za kravinu, dobře, to nebudeme ani řešit. No já mám jít teďko, prosím tě, kam? Tady to vždycky musím nějak řešit, jako já vůbec totálně nevím, dáme 78 metrů a furt mám jít nahoru, jo? Typo ne, mělo by nic extra těžkýho, že jo, si říkám, hele, co to je? Energeťák, děkuji. Tak, kudy můžu projít? Spínací tlačítko. Tak, a jdem. Říká se, tady to je teda docela jako takový děsivý, teda už se přiznám. Tamhle, počkej, hele, proč je tam tolik? Vemte si bombičku. Tak, běžte si k tomu všichni, jo, užijte si to. Když máme, tam jsou ještě tamhle ty dva týpci. Já se na vás vykašlu. Slim touch, tyjo, podělanej. OK, no tak teda nějak tady tohle chodce s tím kostikem. Tak teda nějak tady ho tady teda pomlátíme. Tak, kyselina je tady teda úplně kompletně všude. To je skvělý. A já si vezmu možná asi tohle. A ty slim touche, no moc nedám, no. Tak nic, já jsem si myslel, že ty slim touche nějak dám, ale bohužel teda ne. Tak ještě zkusíme tohle tu hřebíkovačku, jo. Pojď sem. Slim touch. Já nevím, jestli to dává nějaký damage, ale kritický zásah to taky dává. Kam já mám tam minimum. Dobrý, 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 dobrý. Počkej, já vylezu nahoru. Přebíj si, přibíkovačku. Tak. Tam máme. Moc to nedává na ně. No ale kritický zásah... Ježiš, mám, můžete jít do hajzlu. Slintači podělaný. Já už nemám žádný lékárničky, chápete to? Vy jste tak otravný. Můžete, počkej, hop, hoď mu tam toto. Díky. Běh si po tamto, mě nech na pokoji. Elektřinu? Vážně? Počkej, a pěkně to tam u něj bouchlo. Tady máš další věc, tu si užij. Ještě ho to pěkně zelektrizovalo. A brokovnicí ho dodělám. Let's go. Tak, to bychom tam měli taky pořešený, děkuju. Tak a co máme, prosím tě, tady? To je nějaká dávka střílící karabina. Let's go, tak počkej, já si taky vezmu inventář, co vyhodíme. Tahle ta karabina dělá co, prosím tě, ta má nějaký speciální účinky, ta nemá speciální účinky, ale je furt lepší než ta, co máme momentálně tady, ale ta má teda kyselinu v sobě, jo. Ale OK, já si ji teda prostě nahoře vyměním, protože je to momentálně teda lepší než tamto, co tam bylo doposavat. Tak, prosím tě, seber si ty věci z nich.
Tak, ještě tohoto si vezmu. Ano, lékárničku, ta se bude hodit taky. Já jsem docela spokojený, že jsem tady teda pozbíral nějaký věcičky, ale teda stálo mi tu teda dvě lékárničky. Sice máme o jednu navíc, ale stálo mi tu dvě lékárničky, kurňa. Potřebuji další lékárničky někde sebrat, jestli mám tady mít potom nějaký finální boss fight. Myslím tomu, že nějaký potom bude. Tak, jsme teda dál, mám teda se dostat ještě vejš, mi chceš jo říct. Mám se prostě dostat nějak ven z toho metra. Otevři bezpečnostní žaluzie na východu, OK. To by nemělo být žádný problém, ne? Eventful journey. No time for a debrief. Got a mob on our tail. Let's move. I can't do it. Not up there. Patton. Listen to me. Every movie has this moment. The hero is tested in the worst way, but they always come through. I believe in you. Come on. Let's do it together. Dude. Just trying to help a brother out. Guys, zombies don't shoot people. No. So let's get out of here. Whose bird is this anyway? Oh, so there was this doctor, okay? And he told me that he needed my blood to cure the plague, but it turns out it was a trick. And I found out that he started the whole outbreak. What? What? Yeah, yeah. Every fucking time. I know, right? And he flew here to some secret lab. But we steal his chopper and tell the cops or the army or whoever, and they can deal with it. Works for me. Let's go. This isn't right. The heroes don't run away at the end. They see things through. Real life isn't like the movies. You think I don't know that, huh? The movies show us how we could be. If we were better people. Sam, will you just tell him? Sam! He's burning up. We have to fly him out. Come on. No. I'm staying here. It must be different shit this time. Hollywood Boulevard. Time was I... given anything for my name on the walk. So focused on fame, I lost what really matters. You and me both. Emma. Look, he is gonna turn. I know. You're right. It's my blood Reuben took. I have to find out why. Stop him if I can. Yeah. Now that's a Hollywood ending. Get back in the nick of time. Count on that. Keep watch. In case the sniper comes back. Hey! I believe in you. If you knew what I was, you might not be so sure. No, jako teď jsem to celkem docela dozvědavý, takže evidentně my jdeme teďko proti Reedovi. Tohle bude ještě docela vtipný, já tady na to koukám, dokonce tady zase nová ještě brokovnice, takže já si jdu samozřejmě ještě vyměnit brokovnici, jo, já nevím, jakou máme jako nejlepší. 355 a tam je 409, jo, jako, no tak, možná s elektřinou, no tak to chápu, no.
Počkej, já jich tady teda těch brokovnicí mám trošičku víc, takže já teda nějakou tu brokovnici teda vyhodím, nebo počkej, nějakou obušek, teda ten obušek já můžu asi vyhodit, nebo jaký já mám. Nic, a ten obušek teda dávám pryč, tohoto si samozřejmě vezmem, no a jo, jako vidím to fakt jako úplně totálně jednoduše, my mu musíme momentálně teda teďko jít zastavit teda Reeda, nějak, úplně totálně jako toto s tím jako kompletně ukončit a pak se ukončí kompletně celá hra, no. Jako velmi pěkně, no, jako tohle to bude ještě vtipný. My jsme nejlepší na tom, že během cutscény se mi samozřejmě tady ještě to rozsvítil mobil, že mi zase někdo volá. Jako kdyby se to prostě nikdy nestalo, že prostě taková ta jako klasika. Hele, můžeš mi jenom říct, jak to mám přeskočit? Aha, OK. No a teďko jsme teda venku. Jsme teda v Hollywood Boulevardu, jsme venku takhle nahoře. A vypadá to, že tady teda asi žádný jitko už zombíci nebudou, co? Jo, jako vypadá to fakt na to. Mě to tak celkem taky jako zajímalo, my teď máme i zájem to tady nějak prozkoumat. By mě taky celkem zajímalo, jako jaký vlastně ve finále přesvědčil. No nic, já to nebudu vůbec zdržovat, my se prostě vrhneme teda tady tím směrem a musíme prostě najít nějaký stopy, ty krásu. No tak to jsem se teďko celkem jako lekl, nebudu jako vám lhát tady. Tady, počkej, otevřeno. Rozkopni to. Tady máme nějaký safe. Ten mě moc teda teďko jako nezajímá, ale myslel jsem si, že tady teda jako najdeme nějaký special věci. Hele, co to je? Nočníkový přízrak? Cože? Co to je za kravinu zase? Nic, jdeme dál. Támhle? Tam budou nějaký ty hlavní ceny, nebo ukaž mi mapu ještě. Tady máme teda, koukám ten. Tady je, ježišmarja, stůl. Takže já si ještě můžu na poslední chvíli tady teda upravit nějaký věci, lidi, jo. Tak já si asi ještě půjdu teda. O, ale počkej, tady jsou nějaký special věcičky. Já se tady prozkoumám teda. Nejen, že tady můžeme získat věci, ale zároveň teda můžeme si ještě upgradeovat naše věcičky. Myslím, že ho to znič, ano. Ještě ho to znič. Děkuju. A tady najdu něco? Zase jenom další safe. Já ty si mě srandu, ne? Tak kde je ten stůl? Já ho tady třeba bez agace jako furt nevidím, já jsem si fakt myslel, že ten stůl tady teda jako někde bude, ale on tady teda prostě není, co to je za blbost zase? On totiž ten stůl je dole někde, takže já tady neudělám vůbec totálně nic, no tak nevadí, no. Pokračujeme teda dál a já už teda se pomalu, ale jistě podle mě dostávám do té finální lokace. Jo, no dobré, máme tady kvíleče. To chceš vidět hned na začátek, no to je nádhera. Víte vy co, tady hodíme takhle tu bombičku, tak užij si to, tady máš další bombičku, tak a vezmi si prosím tě rovnou to kladívko a jdem na to. Jdeme tady dál hezky pomlátit, ať máme od nich pokoj. Ježišmarja, vás tady zase je, to já se z vás zblázním. Je, pěkná elektřina, jo. Sakra, ten kvíleč mě fakt začíná vytáčet, protože začíná se tady objevovat čím dál tím víc zombíků. Dobrý, ale já jsem to udělal tím stylem, že jsem teda ho zabil takhle na dálku, aspoň, takže aspoň něco. Tak, čau, kámo. Hele, co mě flákáš? Odpal! Běž pryč. Tak, poslední zombík, ať máme teda konečně nějaké skrku. Bohužel teda jako velký problém je to, že já nemám vůbec žádný lékárničky. Opravdu lidi, vždycky to tak bývá. Dobře, mám teda teďku jednu lékárničku. Vždycky to bývávalo o tom, že jsem měl tyjo, tři zadky lékárniček úplně totálně plno, já jsem si to vždycky nakupoval. A já teď nemám prostě skoro žádný lékárničky, už i minule jsem s tím měl, že jo, velký problémy v tom metru. Já to fakt jako bez agace nechápu. Taky by mě to zajímalo. Hele, tady můžu dát něco? Aha, počkej, tady něco máme. Teď někdo otevřel? Co se děje? Jo, počkej, já můžu vlastně vylézt tady přes tohleto. Aha, tak takhle. Se dostal dovnitř. Co? Klinika pro stárnutí? To je fakt jako divný, no. Jak to máš otevřít zase tady to? Nemám tady někde najít nějakou tu kartičku? Ty by to teoreticky jako mělo někde být, ne? Já to tady prověřuju tu kliniku a já tady nemůžu najít žádný teda ty stopy. Jak to tady po mně jako ve finále jako chtěj? Jo, počkej, nemám to prozkoumat někde tady? Tady mám nějaký zombíky, to ne. A tady dole něco je. Karta kliniky, let's go. Můžem to použít, můžem pokračovat dál. Oh, počkej, to je tohoto, tady máme... Prázdno je tady, jo. Pracovní stůl je tady, tak skvělý, že se aspoň můžeme když tak udělat nějaký finální upgrady. Dělej jinak zemřeš, to co je sakra nějaká nová vlastnost.
OK, krem. Dobře. Notebook. Names and ID numbers, including Dr. Reed. What is this place? Taky totálně nevím. Šuplík, tady máme lepidlo. Kniha. OK, tak maximálně ještě napadá, že se tady zeptáme toho skoupu. Constant. This information should help you along. OK, dostali jsme nějaký informace, moc mi to teda jako nepomohlo. No tak to je ale všechno tady, ne? Lékárnička, let's go, safe, šuplík. No tak já nevím, co tady teda mám ještě jako najít. Tady máme dokonce i možnost teda, když tak samozřejmě někam se potom portnout, ale to mě teď jako moc už jako nezajímá. No ale, já jako nevím, předpokládám, že to jsme tady už jako kompletně tady celý prozkoumali. Nevidím tady už žádnou možnost něco jako nějak extra najít. Nebo ještě jednou scope. OK, super, super věc, nevím, na co se mám podívat, nějak mi to moc nezajímá. Hele, počkej, tady je čudlík. Co dělá ten čudlík? OK, tajný dveře, kam to vede? No to bude hodně zajímavý, to je podle mě ta finální část tý hry, ty kráso. Dobré, pojďme si vylepšit ještě teda finálně zbraň. A jdem na to. Hele, úplně kompletně co nejvíc jsem se teďko naupgradoval, co tu teda bez legrace jde a už víc to prostě reálně nejde. Takže udělal jsem si i nějakou lékárničku, pokud jsem koukal. No, jdem na to. Jdeme na Reeda, lidi. Tohle je finální lokace. Ty krásu, nějaká tady laborka. Divná. Já to tady teda akorát budu chtít ještě jako docela dost jako prozkoumat, kdybych tady náhodou ještě našel třeba nějaký lepidlo, tak bych se ještě jako docela rád jako třeba vrátil. Hele, lékárnička další. O, požárnická sekera. Kam oberu? To se hodí určitě. Kolik to má damage? Schválně kouknu, 370 v základu. Takže furt lepší než ten palcát. Takže děkuju, počkej, mám ale lepidlo navíc. Tak wait, dá se ještě vrátit, jdu si udělat ještě další lékárnu. A hlavně si chci vylepšit ještě tuhle tu zbraň, ale počkej. Díkej, já potřebuji střelný prach, kurňa, já myslím, že na to potřebuji lékárnu, lepidlo, tak to je v řiti. Já hlavně tady u toho nemám ještě chemikálie, já se na to vykašlu, no tak co už no, tak nic nevylepším a jdem teda dál. Jsem docela dost zvědavý, co tady teda reálně najdem, jakože co ten Reed tady teda ve finále teda prostě jako udělal, nebo co tady jako má v plánu udělat, já nevím, jestli ze sebe chce udělat prostě nějakýho šílenýho magora. Jako, asi jako to na to vypadá, já jako nevím, nějakýho prostě nabouchance, předpokládám. A jinak, nebo nějakýho prostě odolného možná, jenom za sebe, fakt jako těžko říct. Mám teda finálně lékárničky, 5 lékárniček, mělo by to stačit. Whatever you're doing, it stops now. Wait! You don't understand! Oh, I am not a fucking zombie! What are you then? Oh, well, let's ask Daddy, huh? Tell him. What am I? You infected a whole city. Dad? What did you do? What did you do? I killed millions to save billions. Why did they all have to die? Because you were so rare. Only one in a million becomes a Newman, an autophage hybrid. I couldn't complete the cure without you. The cure's worse than the disease. No. The autophage isn't an illness, all right? 25 years ago, I found a clock hidden in our DNA, counting down to the day of our extinction. When the clock hits zero, the autophage will erupt in every man, woman, and child on Earth. I had to stop it. It's in all of us? Yeah, we weren't built to last. Take that. Conrad thinks the autophage exists to create the Newman, but... Your anomaly's the best. Puppets are worst. We hear each other's thoughts. We're joined. Joined by what? What does it want? Either Lolo is blind to it or... I can only
spare a few drops. But it'll neutralize the autophage. Make you human again. Alright? Now just... Go! Go! I can't hold on much longer! No! Use it on yourself! Sweetheart. Sweetheart. You don't know what else I did. I modified an unborn baby. With the Newman blood, she becomes the cure. To be harvested every day for the rest of her life. I've taken everything from you. I'm so sorry! I'm so sorry! Get her up! Get her out of LA! I've seen this before. We've gotta go. Don't touch me! To si nějak srandu, Rubenátor! Zabij Rubenátora, Ježiši Kriste, co je sakra tohoto za stvůru? No dobrý, musíme porazit doktora Rubena, Reeda, ty kráso, tohoto ještě dopadne. Tohoto bude velká sranda, tak jdem na to jo. Pomalu ale jistě, prostě po něm půjdem. Je to v podstatě jedna ta samá stvůra, co jsme v podstatě před chviličkou jakoby zabíjeli v tom metru. Jo, takže by to neměl být žádný velký extra problém. Stačí, když prostě furt neustále po něm budeme házet bombičky a nějak to pomalu, ale jistě dáme dohromady, jo. Super, já už krvácím, no. Dej si heal. Počkej. Pojďte, jsou její zombíci! Sami o sobě! Já se z vás zblázním, no dobré, tak jinak. Okej. Okay. Pojďme, vezmi tohleto. Dobrý. Aspoň, jestli takhle zelektrizuju, kurňavo, jsou tady vedle mě ty zombíci, já se z nich zblázním. Skvělý. Sabo. Aspoň jeden. Tak, dobrý, hele, lékárnička z ní vypadla. Díky. Díky moc. Tak to je fajn, že z nich budou padat i ty lékárničky. Tak, hele, přebíj si. To, musíme to nějak dát. Ale, ježišmarja, dej mi pokoj. Musíš furt po mě házet ty svoje kraviny, že jo? Rubenátore, tyjo. To je název, tyjo. Rubenátor, to je jak Šerminátor nebo Terminátor. Kdo ví, odkud je Šerminátor, lidi? Napište mi to do komentářů. Bože můj. Bože, no tak, dáme ho nějak. Tě mi dej pokoj, prosím tě. Hele, hop. Tady bombičku, po bombičce si běž, ano, krása, tak prosím tě, asi. Vezmu tohleto, děkuju. Tak a pojď. Dobré. Pěkný kritický zásahy. Tak, ježišmá, kolik vás tady je najednou? Kurňa. Co se tady ječko najednou ze čeho otvírá? Ví je to? To se mi moc nelíbí, neříkej mi, že z toho ještě budou padat ty krásy nějaký zombíci nový. Nebo vylejzat. Vypadá to na to. Dobrý, mrtvej. Nevypadla z ní náhodou lékárnička, vypadla. Díky. Další tři lékárny, no mám furt ještě tři lékárny, jo. Tak je to ještě v cajku, snad doufám. Počkej, ty pojď taky. Aha, lékárna, yes. Furt z ní padají z nich lékárničky, což je velmi, velmi dobré. Protože kdyby mi z nich nepadaly lékárničky, tak jsem úplně totálně v hajzlu. Ty běž do hajzlu, musíš to furt po mě nadat na tu dálku střílet? To mi začíná fakt vytáčet, tak furt neustále to po mě, aha. Jasně, kvíleč, to si země děláš ještě srandu, ne? Dobře, rychle, já už si myslím, že jsem chcípnul. Ne, lékárnu. Ne, lékárnu. Ještě, hele, bombičku, užij si to, druhou lékárnu, nice. Kvíleče v hajzlu. Ještě. Dělej.
Dělej. Aha, skvělý, no tak to je fakt skvělý. Kámo, já nestíhám vůbec. Nestíhám, fakt ne. Počkej si, tohle, myslím, že můžeš zabít rovnou. No to bude skvělý tohoto. Prosím tě, hele, já ho nažinu sem. Dobrý, tak. Odběhni. Dobrý, přebíj si. Tak. Dej si dej. Lékárnu. Kurňa. Ta lékárna byla úplně zbytečná. Já se to vykašlu. Jak to dodat, tyjo? Já nestíhám! Lidi, fakt zbývá fakt jako úplně totální minimum. Jo, jako já jsem teďko hodně zvědavý, jestli to teda jako zvládnu nebo ne. Ale zbývá fakt úplně totální minimum a mám to hotový. Hele, Rubenátor, kámo, on je na zemi. Dostaň ho už! Yes! Je mrtvej! Konečně! No, máme to pořešený. Lidi, ne že ne, toto byl ten nejtěžší boss fight, co asi mohl být, protože oni tady byli úplně totálně všichni animáci, co jsme za poslední dobu jakoby prostě všude v celé té hře našli. Nicméně, já tady samozřejmě ty zbraně nenechám, já si samozřejmě některé ty zbraně vezmu a rovnou je potom třeba ještě i prodám nebo něco takového, protože to bych byl prostě naprostý dement, kdybych to tady prostě nechal, protože tady mi vypadlo takových zbraní, že to snad ani jako není možný. Jo, takže dejme minutku, já tady pozbírám, tady koukám modrá zbraň, jasně, no počkej, dokonce i modrá brokovnice, tak já bych tu modrou brokovnici když tak mohl rovnou sebrat taky. Mám tady jako všechno, nicméně já teda odsud mizím, kašlu úplně totálně na to, prostě to proběhnem. No, Tisha je lék, jako já jsem o to celkem zvědavý, jestli se nám to opravdu jako podaří vůbec jako jí zachránit nějak, nebo ne. Nebo se k ní vůbec jako reálně jako dostat, no uvidíme, no. Otevři dveře, jdeme tudy, šup, otevři dveře znova. A dobrý, tady tohoto úplně kompletně teda doufám, že zavřem ty dveře, jo, nebo to prostě to zavřem, ne? Tak, otevři dveře, díky, jdem za ní, utíkej k vrtulníku, dělej, přeskoč to! Proč z toho udělají film, kdo mě bude hrát, jako vážně, no, o to, že mi tady zůstanem. Já už to úplně totálně vidím, že mi tady nechaj, že si budou myslet, že jsem umřel, nebo něco v tom stylu. Já bych se ani nedivil, ale zdrháme lidi, zdrháme, necháme všechny zombíky za ráma a jdem na to. Oni tady furt jsou? Vážně? To se třeba divím, otevři ty dveře. Have you seen Tisha? Oh. Who? A girl, probably running. Oh, I haven't seen anyone. A doctor? Dead. Shit. Goodbye. Again? Hey, wait. It's what I deserve. Hey, hear me out. Okay, I've got something. One-shot cure. It was meant for me, but we've all got to change. You can too. Not his head, you idiot. Oh. Yeah, sorry. Old habits. You see, I'll always come back for you. For some reason, I'm starving. Got any of that pastrami? It's perfect. Hey, I gotta get going. I'm staying. Look, the cure's out there, alone. I have to find her. Here, go save the world. Thanks. Thank you. We won't waste this. Good luck. Good luck.
is done. Cadenza? The song is incoherent. Decided to stay with us? To save Tisha. That the only reason? To si děláte srandu, že takovýhle zakončení je? Oh. Jako, ne, že ne, já jsem trošku očekával, jestli mi právě teďko nedostaneme do ruky to kladivo a budeme teďko tam mlátit o 106 zombíky, ale to je celkem škoda, že to tak nedopadlo, no, nevadí, no. Takže takovejhle je konec, my jsme je nechali teda odletět a teď jenom naším jediným úkolem je teda zachránit tu Tishu, což mi přijde, že je trošičku jako zvláštní, že vlastně, jako... Tím ta hra přece ještě nekončí, ne? Nebo jako jak? Nevím, pojďme přeskočit titulky. A co se teďko stane? Pekelné LA je tvoje. Podařilo se ti dokončit příběhové úkoly, ale v LA je pořád ještě spousta práce. Vyzkoušej vedlejší úkoly a další obsah, který se ti právě zpřístupnil. Super. No ale... Co ta Tisha? To mi nedává smysl. Jo? Že... Prejže ji prostě někde máme najít, ale ve finále jako kde ji máme najít, to fakt jako nevím. Je možný, že vůbec žádná takováhle mise jako ani neexistuje? Asi? Nevím, mě tak ve finále mi to tak jako tak přijde, že vlastně žádná takováhle jako mise ani není. Teď mám bajdový obchodníka, takže se samozřejmě u ní můžu koupit třeba nějakou snajperku a takovýhle věcičky, no taková ta normálka. No... Tím pádem tohle je všechno z té hry. Já jsem trošku jako ještě očekával, že tady opravdu ještě budou nějaký dodatkový questy, jakože právě potom, ale evidentně žádný už tady nejsou, což je teda celkem jako škoda. OK, tak tady to lidi asi dneska ukončíme. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like. A jo, tohle je konec Dead Islandu. Celkem škoda na ten konec, jo. Hele, pokud se vám videjko líbilo, nebo celá tohle série líbila, tak mi napište do komentářů. Jak moc se vám líbila, dokonce už tady jdu vlastně po nějaký zombíci, koukám, skvělý. A my se uvidíme někdy příště u nějaký další zase nový série, nebo u nějakých jiných videí, jo. Uvidíme se. Zatím, čus.